Tak, jelikož je to ve stejný den, tak vás nebudu zdravit, dividy já dám po sobě. No, další trik, který se dneska naučíme, je fontána v Busau. Nemělo by to být nic těžkého, pokud umíte Busau neboli pilu, jak popředu, tak i pospátku. Vlastně to jenom spojíte s přechodama zleva doprava a máte fontánu. Vypadá to asi nějak takhle. Tak, no, jistě to všichni znáte, je to celkem rozšířený trik, hodně se to dělá, hlavně v dublu, v synchronních tricích. No, takže základ je samozřejmě busal pila. To určitě už umíte. A když ne, tak se to naučíme v dalším videu. No. Takže busal popředu a pospátku. No a potom jsou dva přechody, spodní a vrchní přechod. Takže jdeme zprava doleva. Když stojíme k tomu rovně jakoby a máme to v přední rovině, tak si musíme odkročit, abychom si vytvořili před sebou prostor. Prostor, ve kterém vlastně budeme vytvářet tu fontánu a děláme přechod. Snažíme se, aby vlastně ruce šly co nejblíž k sobě, aby tam nevznikala díra. Jako bychom si tam vytvořili oko a jedna pojka jde vně a jedna jde uvnitř vlastně toho oka. A přejdeme tak na druhou stranu. No a vrchem uděláme to samé. Takže spodem a vrchem. No a potom jenom ten pohyb nahoru a dolů připojíme. Pokud vám to hned od začátku nepůjde s rukama tak blízko u sebe ty přechody, tak si je rozhoďte a potom jenom přibližujte. Ale pořád tam musíte mít to alternativní točení. No a potom jenom ruce přiblížíte a máte busal fontánu. No, myslím, že už k tomu není co dodat a pokud byste měli dotazy, tak se zeptáte na fóru.